A já jsem byl svědkem a taky jsem byl zvědavý, jako co je. Tak vedli asi nějakých 15 německých vojáků, kteří drželi takhle ruce za hlavou a šli už, kousek šli. A teď přišli, jak byla ta celnice, a tam zastavili a jeden z nich měl ovázanou hlavu. A ten jeden Rusák se ho ptá, što ty? A to je zajímavý, on mu rozuměl. On říkal, Unteroffizier, jako podůstojník. No dobře. Ten jeden ruský voják se rozběh a tady, kde jsem byl já, tady byl jejich velitel. Měl parabellum v ruce, protože ty Němci se tam flákali po barákách všude, i po záchodech. A přiběh přede mnou ten voják a ptá se to velitele, što s nimi? On říká, rozstřelat. Já jsem nevěděl, co se bude dít. No, tak ten se vrátil a teď, jak je vedli, tak se přidávali další ruští vojáci do týru. Těch asi 15 vojáků tam padlo, hned jim vybrali, co měli v kapsách, a toho nechali. A ten unteroficír podůstojník šel s ovázanou hlavou. Já si myslel, co se bude dít. No, přišel k baráku, k zadní části, teď se otočil a viděl, že zůstal sám. Ten, co měl tu parabellum, takhle přicházel ze strany, ještě s jedním důstojníkem, a bavili se. Když přišli na úroveň toho podůstojníka, tu parabellum dvakrát bouch, ten se zlomil a šli dál.